netahat, netahat za to vodítko. Tak já ne. Ne takhle. Nechci pracovat, nechci pracovat. Jo. Připravím si to mezi nohy. Tohle to vodítko lehce. Klidně si tam hraj s tím vodítkem mezi nohama, protože ten se zvyká ten pes. Aby ji nevadili, nikdy šňůra při práci. Tak se rozsítáte, tak to mají dobře. A posunuj se, nešlapej se na to tady, nešlapej se na to. A posunuj se po... Tak, tak dobře to děláš. Klidně to ubejdi, to nevadí, to není na škodu. Tak já dělám ten kus, jo. A. Nehybej se, dobrý, nech to bejt, nech jí pracovat. Posun se zase, aby byla pod tím, ona si to třeba překročí. Povol to vodítko, aby to mohla překročit na zemi. Taky klidně, přehoď to vodítko. Tak, dobrý, stačí. Zase zaklepej mezi nohy. Kdybych chtěla ven z kruhu úplně, tak si jenom na něj šlápneš. A uděláš to, co jsem dělal já. Ale...